Dne 22. května 2026 nechala společnost SpaceX poprvé vzlétnout verzi 3 své lodi Starship. A na konci tohoto letu napsal Elon Musk na X jedinou větu, která je pro celý program důležitější než cokoliv jiného v ten den. Ani jedna tepelně izolační dlaždice neprohořela. Kdo sledoval Starship v posledních 2 letech, ví, proč je to možná největší milník celého programu. Booster byl ztracen, tvrdě dopadl na vodu a explodoval. Na horním stupni selhal jeden motor. A přesto, nebo možná právě proto, byl tento let triumfem. A dnes si ho projdeme krok za krokem, se všemi detaily, které byly vidět ve streamu. Toto je analýza 12. letu, jmenuji se Sirvan, a toto jsou Marsovské kroniky. 2 krátké poznámky na úvod. Za prvé, skutečný pokus o start ve čtvrtek byl přerušen při minus 40 sekund kvůli problému s hydraulickým čepem. V pátek to pak všechno vypadalo jinak. Za druhé, čím více let pokračoval, tím více byla telemetrie nesynchronní se skutečnými záběry. Používám po celou dobu časové údaje, které byly vidět ve streamu, aniž bych je dodatečně synchronizoval. Už před startem bylo možné ledacos objevit. Při minus 27 minut a 24 sekund si můžete na stranách tepelného štítu všimnout, jak bílé dlaždice nahrazují některé černé, a to na obou stranách lodi. Jedna jediná dlaždice byla záměrně úplně odstraněna. SpaceX chtěla zjistit, co se stane, když jedna dlaždice chybí, jak to ovlivní dané místo a okolní dlaždice. Při minus 18 minut a 20 sekund vidíme upravené simulátory Starlink V3. To jsou vlastně zvětšené minisatelity V3 s kamerami a senzory, které mají později zvenčí zkontrolovat tepelný štít. SpaceX jim interně říká Dodger Dogs, podle slavných hotdogů v Dodger Stadium v Los Angeles. 2 z nich byly na palubě, zbývajících 20 uživatelských stumíc byly čistě simulátory. Při minus 17 minut a 11 sekund SpaceX oficiálně oznamuje měsíční reléovou skořepinu. Konstelace měsíčních Starlinků na oběžné dráze měsíce pro plošné nepřetržité spojení s měsíčním povrchem. Tato konstelace místo rádiových frekvencí využívá laserová spojení. A při minus 4 minuty a 14 sekund pak skutečné překvapení. SpaceX oznamuje, že Chun Wang, kryptoinvestor, který financoval a vedl misi Fram 2, bude prvním členem posádky budoucí mise kolem Marsu s celkovou délkou trvání 2 roky. Předtím se zúčastní prvního obletu měsíce, pravděpodobně v rámci programu Polaris od Jareda Isaka. To, že se něco takového oznamuje už teď, je pozoruhodné. Zda to souvisí s nadcházejícím vstupem na burzu, nechám na vašem vlastním úsudku. Napište to do komentářů. Odpočítávání běželo. Při minus 17 sekundách se aktivoval záplavový systém. Při minus 3 sekundách přišel povel ke startu. Motory se rozběhly. A podívejte se na tyto rázové vlny, které se šíří v obou směrech plamenného klínu. Do příště. Do příště. Ohromující. Malý technický detail k tomu, Raptor 3 nyní zapaluje své turbopumpy pomocí plynnému kyslíku a metanu. Už ne pomocí helia a dusíku jako dříve. Raketa opustila rampu ještě rychleji, než jsme dosud viděli. Díky nové architektuře, úspoře hmotnosti, přibližně 1 tuně na každý Raptor 3 a silnějším motorům. Vzlet proběhl téměř bez problémů. A tím byl první cíl mise již splněn. Startovací plošina byla úspěšně opuštěna bez zničení. Přiznávám, že jsem ve streamu na chvíli ztratil slova, protože jsem byl tak nadšenej. Když člověk vteřiny po startu opravdu pozorně poslouchá, uslyší kovový zvuk.
To je zvuk motoru Raptor, který se láme. V čase T plus 36 sekund je úplně vpravo na obrázku vidět jedna z těch zmíněných horkých dlaždic. V čase T plus 1,42 minuty pak vypadl jeden ze 33 posilovacích motorů. Díky schopnosti engine out to v zásadě není žádný problém. V této fázi už vůbec ne. Ale jak brzy uvidíme, nakonec to přece jen mělo vliv. Navzdory selhání motoru proběhlo hot staging, tedy oddělení stupňů, podle plánu v čase T plus 2,23 minuty. 3 centrální motory plus 2 další ze středního prstence pokračovaly v činnosti, zatímco zbývajících 27 bylo postupně vypnuto. Na rozdíl od V2 se u V3 už žádný mezistupňový prstenec neodhazuje. 6 horních motorů Raptor zažehlo a tlačilo loď na oběžnou dráhu, když byla ještě připojena k prvnímu stupni. Oddělení proběhlo v čase T plus 2,32 minuty. A pak vlevo dole na obrázku vidíte, jak motory boosteru najednou začnou bláznit. V synchronizované zpomalené verzi je vidět, jak motory středního prstence podle plánu začínají zvyšovat tah. Pak některé z nich vypadnou. Některé motory vnějšího prstence zažehnou a i tam některé vypadnou. A při T plus 2 minuty 39 dojde k energetické události. Výbuch, při kterém selže hned několik motorů najednou. Analytici v komunitě to mezitím poměrně přesně lokalizovali. Pravděpodobně došlo k energetickému selhání jednoho centrálního motoru E5 nebo E6, který s sebou strhl asi 16 svých sousedních motorů. To je nevýhoda, když mezi motory není žádný ochranný štít. Explodující motor může strhnout do záhuby klidně i polovinu celé instalace. Porucha způsobí, že v čase T++ 2 minuty 41 pálí zvláštní konfigurace pouze 5 motorů místo plánovaných 13. Ale i těchto 5 motorů selže v čase T++2 do 49 minut. A posilovač se nekontrolovaně vrací zpět. Proč SpaceX používá tento hot staging a jaké problémy to přináší, jsem podrobně rozebral ve vlastním videu. To je samozřejmě dole odkazováno. Než začneme sledovat loď, která je hvězdou tohoto letu, krátce k vám. Pokud vás tato sekundu po sekundě analýza baví, dejte hype, pokud chcete. A like, odběr nebo komentář kanálu obrovsky pomůže. Zvlášť u tak čerstvého videa. Díky, pokračujeme dál. Zatímco booster otáčí, jsou na jeho straně vidět plameny motorů horního stupně. V komunitě někteří předpokládají, že otočení proběhlo špatným směrem. To ale v tuto chvíli nemůžeme skutečně ověřit. Mezitím loď pokračovala v palbě, dokud VT plus 3 minuty plus 3.03 jeden ze 3 vakuových Raptorů nevypadl. VT plus 3 minuty 09 je zde také vidět malá exploze. Ale loď to nijak neovlivnilo. Přenos se přepnul zpět na rozdělený pohled. A booster se stabilizoval, i když mu chyběl vlastní pohon. Plán stejně počítal s měkkým přistáním na vodě v Mexickém zálivu, ne s chycením věží. Ale místo měkkého přistání ho teď čekalo tvrdé přistání na vodě. Ale asi 2-5 minuty po startu narazí posilovač na hustší vrstvy atmosféry. To je patrné podle vibrací trysek motoru. Působivé je, jak nízké těžiště posilovače a mřížková kormidla samotná stačí k tomu, aby se správně nasměrovaný vrátil zpět. Po 6 minutách a 10 sekundách se posilovač znovu pokusil zažehnout své motory. To se nepodařilo. V motorovém prostoru došlo znovu k explozi. A přibližně v čase 6 minut a 21 sekund narazil posilovač rychlostí přes 1450 km za hodinu do vody. Telemetrie o několik sekund později ukázala, že jeden z motorů stále hořel. Podle SpaceX některé motory se zažehly, ale nebylo to úspěšné. Přesnější podrobnosti pravděpodobně dostaneme až před dalším letem. Primární mise boosteru tím byla splněna. Sekundární ne. Tady to SpaceX vylepší. Mezitím loď dál bez problémů pálila. Při T plus 7 minut 35 jsme dostali tento pohled do prostoru motorů. Všechny funkční motory jsou zaledněné, jen tento jeden vakuový Raptor vpravo na obrázku není.
Kromě toho silně žhnuli vnitřní strana pláště a vnější strana vakuových raptorů na straně motorů optimalizovaných pro mořskou hladinu. Nejsem si jistý, jestli to tak má být. Zbývající motory přesto pokračovaly v chodu. Ukončení zážehu bylo původně plánováno na T plus 8 minut a 11 sekund. Ale kvůli selhání motorů horní stupeň hořel déle. Až do T plus 9 minut a 12 sekund. Nejprve se oba vakuové raptory vypnuly. O 5 sekund později zbylé 3. Dobře viditelné při T plus 9 minut 24. Zajímavý detail zde. Na lodi je vidět bílá dlaždice, která už byla poškozená. Odtud začíná balistická fáze letu. Testovací dlaždice na zadní straně řídící plochy byly v čase T plus 9 minut 48 téměř v perfektním stavu. V této fázi letu bylo opakovaně vidět, jak trysky pro řízení polohy nastavují loď do správné orientace pro uvolnění nákladu. V čase T plus 14 minut 52 je v pozadí vidět země s dramaticky zářící oblačností při západu slunce. Máme rozhodně tu nejkrásnější planetu široko daleko. V 16. minutě se Starship dostal na noční stranu Země. V čase T plus 17:41 jsme poprvé nahlédli do nákladového prostoru, když se otevíral poklop Starlinku. V tu chvíli byla loď ve výšce 185 kilometrů a stále stoupala. V čase T plus 17 minut a 52 sekund vidíme loď zvenčí z jedné z kamer na řídicích plochách. Vypadá to skoro, jako by tam někdo byl doma. Přímo pod touto kopulí v nákladní sekci se mimochodem nachází metanová nádrž. První pohyb nastal v čase T plus 19 minut a 16 sekund. Poté se zapojily silnější motory zařízení Pest Dispenser, tedy vyhazovacího mechanismu, a v čase T plus 19 minut a 40 sekund vyhodili první simulátor. Následovalo dalších 19 satelitních maket. Všechny byly perfektně vypuštěny. Výrazně rychleji než při předchozích letech. Pak přišly 2 figuríny s kamerami. Říkalo se, že obrázky dostaneme až zpětně, ale SpaceX ukázal záběry odlétajících Dodger Dogs už při T plus 37 minut a 32 sekund. Vidíme, jak je satelit vytlačován z nákladového prostoru. A pak poprvé něco, co jsme nikdy předtím neviděli. Starship zvenčí. Ve vesmíru. Při běžném provozu se právě tohle využívá k inspekci tepelného štítu zvenčí, než se rozhodne, zda se pokusí o zachycení. Při T plus 37 minutách 44 díky Dodger Dogs vidíme zblízka také dokovací porty pro orbitální tankování. 4 pasivní přípojky na straně odvrácené od tepelného štítu. Reflektory satelitů byly vypnuty, aby bylo možné loď ukázat ve tmě. A přitom je vidět, jak se poklop pomalu začíná zavírat. Po zhruba 23,5 minutách dosáhla Starship svého apogea ve výšce 195 km nejvyššího bodu dráhy a začala padat zpět. Po vypuštění posledního satelitu vznikly tyto epické záběry, na kterých slunce přímo svítí do nákladového prostoru. Poklop se zavřel po zhruba 29 minutách. Díky selhání motoru horního stupně se neuskutečnila zkouška opětovného zažehnutí motoru Raptor. Nechtěli riskovat loď před zvládnutím návratu do atmosféry. Po další fázi volného letu řídící plochy a trysky nastavili loď pro návrat do atmosféry. Od 40. minuty vidíme světla měst nad jižní částí Afriky. Po 42 minutách bylo Starship stále rychlejší než 26 650 km za hodinu ve výšce 116 km. Tato vysoká rychlost způsobila, že i přes extrémně řídkou atmosféru začala pomalu vznikat plazma. Tento načervenalý růžový lesk je přesně ono. Během následujících minut bylo plazma stále hustší a získávalo okouzlující barvy. Během návratu do atmosféry obvykle není možný žádný rádiový kontakt, protože žádné signály neprojdou. Ale nad Starshipem není žádné plazma. A díky anténám Starlink na palubě jsme během celého návratu do atmosféry dostávali nepřetržitě záběry ve vysokém rozlišení. Po 47 minutách už bylo plazma znatelně hustší. V čase T plus 56 minut 45 je vidět, jak hák na lodi začíná žhnout. Ale dlaždice drží. Ve 57. minutě dosáhla loď P.
Keating nejvyššího žáru a po necelých 60 minutách se plazma začalo pomalu rozpadat a tepelný štít chladnul. Ale největší aerodynamické zatížení teprve mělo přijít. Přesně hodinu po startu, ve výšce asi 43 kilometrů, jiskry, které vidíte, jsou části tepelného štítu, jež se odlamují a hoří. Také jsme dostali zobrazený ukazatel přetížení. A loď dosáhla jen na velmi krátkou dobu, při T plus 1,0, 3,45 hodnoty, 2,1 G. A jinak zůstávala vždy pod 2 G. Bylo to jemnější než většina jízd na horské dráze. Během této fáze Reentry Max Q byla otestována odolnost řídících klapek. Při T plus 1 hodině a 1 minutě vydrželi tento test. Při T plus 1 hodině, 2 minutách a 25 sekundách začalo manévrování návratu na místo startu, zkráceně RTLS. Přitom loď demonstruje, že dokáže pomocí klapek letět v zatáčce. V běžném provozu startuje z věže, obletí zemi a vrací se ze špatné strany, takže musí letět zatáčkou, aby se dostalo mezi chytací ramena ze správné strany. Tuto křivku je krásně vidět ve zrychleném záběru, jak se klapky pohybují a loď na to okamžitě reaguje. Po hodině a 4 minutách letělo Starship opět pod zvukovou rychlostí a začalo finální přistávací sekvenci. Belly flop. Padalo to jako parašutista, přímo na cíl. Po hodině a 5 minutách začala poslední otočka pro správné nasměrování na simulovanou chytací věž. Obvykle začíná narovnání se 3 motory, ale kvůli problémům s motory to SpaceX zkusilo jen se 2. Při T plus 1 hodina 6 minut plus 1607 začalo zážeh přistání. Loď se narovnala a dostali jsme tento neuvěřitelný pohled z dronu, který čekal uprostřed Indického oceánu. Jeden ze 2 motorů vypnuli a poslední metry se loď přibližovala k hladině vody jen s 1 motorem. A pak ještě tento pohled z boje na místě. SpaceX přepnulo zpět na dron. Loď chvíli stála vzpřímeně, pak se pomalu naklonila a dopadla na vodu. Následovala velká exploze. Jak se očekávalo. Z tohoto pohledu z dronu byl tepelný štít nádherně vidět, než loď explodovala. Poznamenaný ano, ale bez větších škod. Elon Musk později potvrdil na X, že ani jedna dlaždice neprohořela. A právě to je jeden z největších milníků celého programu Starship dosud. Zaměstnanci SpaceX byli naprosto nadšení a my ve streamu jsme byli také úplně mimo sebe. Jeden uživatel X dal vedle sebe tepelné štíty z letů 10, 11 a 12 a je pěkně vidět, jak se to s každým letem zlepšuje. Také nový design rampy 2 se osvědčil. Celé zařízení přežilo do značné míry bez poškození. Inspekce v následujících dnech odhalí více. Jen nápis Gateway to Mars to nepřežil, což upřímně řečeno není taková tragédie, protože písmena stejně nebyla namontována rovnoměrně. Tato úspěšná mise znamená, že můžeme brzy očekávat další let. Je potřeba udělat pár vylepšení, hlavně u návratu posilovače, ale nic zásadního. Jen drobnosti. Očekávám další let za 6 až 8 týdnů. Napište do komentářů, kdy očekáváte další misi. Jmenuji se Sirván, tohle byly Marsovské kroniky. Děkuji za sledování. Přes překážky ke hvězdám.